Přátelé, já vás zdravím. Tohle je kousek od staroměstského náměstí a i kousek od tramvaje nebo metra staroměstská. Jmenuje se to Forky a je to vegetariánský. A mi tady ukážu otevírací dobu, takhle vám na filmu. Mají tady krásnou stěnu. Samý zajímavý jména tady jsou. Je tady takový docela malý. A museli jsme si udělat rezervaci. Ahoj. Tak, Krenča má jakože knedlíky plněný, viď? S uzeným masem. Knedlíky s uzeným. Uměným uzeným, bez masy, no. Tak jdem na to. Protože já jsem říkal, že tady to je všecko bez masa. Ale vypadá to krásně. Jo. No, a chutná to jak uzený teda. A chutná to jak uzený. A je to výborný. Takže já to ještě takhle jenom ukážu. No to je pěkný. Jako opravdu bych to nepoznala, že to není maso. A já mám taky něco, co... Jestli tě můžu jenom poprosit, jestli bys mě zabrala, že to ochutnám. Vypadá to také hezky. Tak jsem tam, jo, jsem záběr. Ne, neutáčí to, to se nemůže, když natáčím na šířku, tak to musí být pořád na šířku. Tak, já dáš na šířku. Tak. To je, že to ochutná úplně jak maso. Ale bude to zřejmě nějaká soja nebo nějaký tofu. Jak vidíte, je tam hodně salátů. No jo. A mnoho zdravího. Tak. Přátelé, my se s váma loučíme. Ahoj. Nazdar, myšičko. Nazdar. A jdeme jíst. Tak. Tak se mějte krásně a čau.